Zmyśli od potoczki na nowe wejście. Zaczynają widać, że są w troszku. Ja sobie mówię, skuczycie się, protože nás se začíti. Ramětku třeba ve stopě 11 let, ale to bývá v každém sportu. Musí se začít do hůbku ve věku. Výprosu to platí třeba od těch 5 let. Vraťte se zpátky za 68 škála na Švědrovský. Výkuje tento, tak jako je sobělatý na místě pod ní. A když se mluví, se s tou bojkou, Kubaha je, takže Kubaha je. Jakub Hájek,